Zkouška na motoru Mercedes-Benz M102 podle standardní normy organizace CEC je určena k tomu, aby se ověřilo, zda aditivum, které se přidá do referenčního paliva nebo do standardního paliva, je schopno čistit spalovací prostor a sací ventily motoru. Zkouška dirty up a clean up, neboli nečistí a vyčistí, je založena na principu, že prvních 60 hodin zkoušky se motor provozuje se standardním nebo referenčním palivem s tím, že se měří zanešení nebo ústady na sacích ventilech. Při druhé části clean up se vlastně stejnou dobu motor provozuje s palivem, který má aditiv, a výsledkem zkoušky vlastně je porovnání váh ústad v polovině a na konci zkoušky. Celková doba zkoušky je 60 hodin s tím, že je rozdělena do 800 cyklů. Každý cyklus trvá 270 vteřin a vlastně simuluje městský provoz, to znamená od volnoběžných nebo lehce zvýšených volnoběžných otáček až po otáčky 3000 a zatížení 35 Nm. Toto zatížení bylo vybráno z toho důvodu, že při tomto zatížení a při tomto provozu dochází k největší tvorbě ústad.